Aby člověk mohl těm dětem dávat to, co chce, tak samozřejmě potřebuje být v pohodě on, že jo? Protože ty děti jsou takový houbičky a oni jako nasejou z vás úplně všechno. O budoucnosti dětí a jejich spokojenosti ve škole rozhoduje často to, jakého potkají učitele nebo učitelku. Práce s dětma je vlastně jako jediná taková práce. Můžu říct i jako, že to bylo v rámci brigády, že jsem měla za sebou spoustu brigád. A vlastně u tady té jediné, kde se pracovalo s dětma, jsem si uvědomila, že vlastně jako nepočítám čas, že nekoukám na to, kdy to skončí a že jsem jako v takové, jako řekněme, flow. Tahle profese v Česku ale není v nejlepší kondici. Chybí nám více než 6 000 učitelů a učitelek. Každý 4. začínající učitel uvažuje o odchodu, půlce učitelů hrozí vyhoření. Vybavuju si, že vždycky ten týden už byl hrozný tím, že už to pondělí mě totálně jakoby semlelo. Fyzicky, psychicky jsem fakt přišel domů po těch 7 hodinách a byl jsem jakoby úplně zasolený. Vyučující jdou do školy často plní nadšení a snů o tom, jak budou děti podporovat. V praxi jim ale systém háže spoustu klacků pod nohy. O tom, jestli je překonají, u nás rozhoduje bohužel hlavně štěstí. Já jsem vlastně zjistila, že o tom, co jsem od toho očekávala, to ve velké míře prostě jako není. Já jsem Jana Frizelková, jsem začínající učitelka a spoluzakladatelka organizace Začni učit a v téhle sérii vás provedu těžkostmi a radostmi začínajících vyučujících v Česku. Posloucháte Náraz, podcastovou sérii organizace Začni učit o tom, jak se ideály střetávají s realitou za katedrou. Náraz.